Strana 4, plný čtverec, cvičení 3, přečteme si zadání. Prohlížej a napiš. Prohlížím číselné osy, a zase mi přijde, že tady skáčou nějaké žáby. Zelená žába, jeden skok, druhý skok, třetí skok, čtvrtý skok. Modrá žába tentokrát nepřiskákala ještě něco navíc, ale vrátila se. O jeden, o dva skoky. Čtyři bez dvou. Kolik skoků ještě zůstalo na červenou žábu, aby se zase vrátila na začátek? Jeden, dva. Čtyři bez dvou rovná se Dvě. Takže zkusíme ještě druhé žabí závody. Kolik naskákala ta zelená? Jedna, dva, tři, čtyři. Zapíšeme, či, zapíšeme číslo čtyři. Bez, takže se vracíme, jdeme doleva. Kolik se vrátila modrá žába? O jednu se vrátila, o dvě se vrátila, o tři se vrátila. Čtyři bez tří a kolik zůstalo na červenou žábu, aby se dostala úplně zpátky na začátek. Jenom jeden. Čtyři bez tří rovná se jedna. Tak tohle si už jenom prohlédnu. Zelená žába čtyři. Modrá se jedno vrátila, čtyři bez jedné. A červená ještě musela tři naskákat. Čtyři bez jedné rovná se 3. Žabí závody ale na odčítání.